Dobrý den, vážení a milí přátelé. Já tady mám krásného, úžasného, nádherného šéfička, nádherného Matyáška Srdíčkového, který už žije v útulku velmi, velmi dlouhou dobu. Je to pamětníček, je to kocourek, který už více odpočívá. Chrání si svůj pokojíček, ale už to není taková divočinka, jak to občas byla. A z kocůrka, který byl velmi, velmi čau, čau, ty krásné zvířátko. A z kocůrka, který byl velmi, velmi vlastně plachý, tak je mazlíček. Začalo to tak, že on až po letech, fakticky po letech, začal docházet za tetou do postýlky. Je to zajímavé, že to tak většinou začíná, že začne chodit to zvířátko do postýlky, tam pospává kousek opodál, pak se tulí, mazlí. A pak si našel cestu po čase, když už se mazlil v té postýlce, tak si našel cestu i v prostoru, že začal za tetou chodit, pak i za návštěvami. A je to prostě moc prima, moc velká paráda. Takže Matyášek, takovýhle šéfík už na stará kolínka v minulosti prodělal revizi zubku, nějakému tam zůstali. My ho pravidelně kontrolujeme. Řešili jsme pár takových zdravotních událostí tím, ale nechci říct, takových lehčích. Já nechci říct, že samozřejmě nemůže přijít nic vážnějšího, on už má i roky na to, že ho musíme častěji kontrolovat, ale řešili jsme třeba sem tam nějakou virózku, málo kdy, ale sem tam přišla, řešili jsme zánět v tělíčku, revizi zubku v minulosti a sami takový, jako řekla bych, záležitosti, které to řešeníčko měli, a vlastně celý ten životek jsme procházeli s Matyáškem. Matyášek je úžasný kočičí kluk, pochází z Prahy, tam chodil do vysokoškolské posluchárny ze studenty a bylo to velká psina pro studenty a nakonec vlastně díky tomu skončil v útulku a dělá šéfíka. Je to inženýr, prostě má titul vysokoškolský, mazec veliký to je, tak ho ještě poškrábeme takhle, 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 takhle a takhle, jo? A mějte se krásně a nashledanou, ozveme se zase.